Ahoj, jsem XMP Fanpage. Dnes vás vítám u mého druhého videa. Po 2měsíční pauze jsme zpátky a jsem rád, že opět můžu udělat tohle nabité videjko. Dal jsem si s tím hodně práce, takže byl bych rád za odběr, like, sdílení. Hodně mi to pomůže mít tvorbě. Sdílejte to hlavně mezi kamoši, ať se to dostane víc, ať bude víc lajků a odběrů. Snažíme se dát do konce roku 5000, i když nemáme teďka ani 10. No, jdeme na to. Dnes video bude o celém playovém týmu. Ukážeme si celý playový tým. Nebudeme zařadovat lidi jako Lodi House. Nevíme, jestli jsou furt s playem, anebo odešli. Dlouho se na XMP neukázali. A nebudeme taky zazvat Mate a Fegorta, který playem nežijou a ne až tak často mu pomáhají. První je Jakari. Jakari je bez pochyb ten nejaktivnější člen na XMP. Spíš bych řekl nejstarší odbojář, kromě playe. S Jakarim play vlastně založil odboj. Jakari ho zachránil End království a play ho dostal třeba z Hexy nebo Changbanu. Pokud vás zajímá více, koukejte se na video příběh hráče si Jakari na playovém kanále. Tady máte miniaturu. Mad Pizza. Mad Pizza je aktuálně už ten určitě nejvěrnější playů spojenec, lomený kamarád. Spolu toho prožili neskutečně moc. Hexu bojovali proti Lookingovi a to několikrát. A nebo třeba jsou spolu skoro od začátku. Zničili Obitas, tak našli Vickyho, nejbohatšího hráče, anebo třeba Utopii. Skellen jako Mad není od začátku s playem. Je to ale jeho věrný kamarád. Poslední dobou se už na XMP moc neukazuje a furt někde odejde a pak se vrátí. Pevně byl třeba Hexe, pak se dlouho neukázal, pak byl Utopii, pak se zas dlouho neukázal a pak ho kladl pokyk a šel do věsničky a pak se znova neukázal. 4 Shifty. Shifty je člověk, který je jeden z těch novších členů. Shifty se připojil při losování. Nepřímo z losování, ale při losování. Hodně lidí Shifty ho podezírá. No za mě určitě playový věrný. 5 X7. X7 si s playem taky požil to svoje. Spolu třeba utekli z politického vězení a nebo ho play dostal z Hexy nebo Changbanu. Stejně jako Jakariho. X7 je jeden z lidí, který nikdy play nezradil. I když už poslední dobou není tak věrný a určitě ne tak jak od začátku, tak je X7 vážně dobrý a starý kamarád. 6 Dien taky jako Skellen a Mad není s playem od začátku. Poprvé byl vidět jako Bachas politického vězení, kde X7 a play utekli. Teď aktuálně si z toho playem taky hodně požívá. Našel Jakariho, play ho asi ze styze vězení oslobodil a Dien mu za to pomáhá a tak. Tendis je nejbohatší hráč věsničky playe. Byl prvý Utopii, kde s Xonem, Matem a playem utekli. No, spíš odešli. Xon je věrný kamarád a spojenec. Sebim za XMP nikdy moc nebyl. První byl v kolonii. Pak byl v Hexe a bojoval proti Lookingovi. A pak až Utopii. Pak ho tam viděli a Sebim musel utéct. Pak si ho Mad vyhledal. A zabral ho do věsničky. A teď je tam hodně často. Hoodie je největší content creator na XMP. Jeho kanál na YouTube má spoustu XMP videí a XMP streamů. Hoodie má ještě hodně určitě přes sebou videí a streamů. A je to fun fact, je to úplně plný hráč věsničky, kde žije play. A druhý byl Matematik. Matematik prošel přes losování na XMP, přes losování XMP merče. Pokud byste chtěli víc, koukněte si na nějaký videa play a hned na začátku to vysvětluje. Matematika sice je na něj teďka špína, protože ho Looking nějak podrazil. Jdeme na dalšího.
jménem Hemix. Hemix na XMP se brzy vrátí. To mám potvrzený. Nevíme kdy, ale určitě to bude na ďalší playovo video. A vím už jeho osud. To se ale dozvíte. Hemix pojem třeba postaví End království a tak. Stejný s Heldexem. Heldex nevíme, jestli se vrátí, ale taky v to doufáme. Další je Maty. Maty si s takým playem hodně dlouho prežil. Byli spolu v kolonii, Hexe a tak. Maty je třeba i jeden z těch prvních lidí skupiny SD a vlastně tu skupinu nejspíš vymyslel společně se s někým v kolonii. Nejdříve taky spolu obyta Stark a žijou teďka vesnici. Sice Maty jen tak XMP často jak dříve, ale nevadí. Děkuji za slednutí tohto videa. Ahoj.